Dneska nás čeká vlog po dlouhé době, po 3 týdnech. Já jsem si dal motto, že budu vydávat každý týden video. No tak to určitě ne, že jo. No takže dneska nás čeká to, že musíme dohrát se naléhavě pro Finger Lakes. A takže vás vezmu jakoby s sebou a užijeme si spolu dnešní den. Možná, že to dneska stihnu sestříhat, anebo ne, anebo to udělám ještě zítra. Nebo že bych udělal nějaký week vlog, ale to by bylo strašně dlouhý, ale vy to máte rádi, že? No tak já tím teda popřemýšlím, pokud ještě má vlastně to neřeš, jdu se vykoupat, jo, ale řeš to, jestli to budeme dělat dlouhý vlog, nebo uděláme nějaký jednodenní. Takže uvidím, jdu se teďka vykoupat, jdu si uklidit tady postýlku a jdem na to. Já jsem vykoupaný, zcela čistý, zubičky. Jo, ale to už tady nikoho nepohoršuju tím, že mám na sobě šupan, ježišmarja. No, každopádně, lidi, teďka si jdem udělat takovou menší skincare, jo. Já si dám under patches, protože mám hodinku na to se připravit a I don't sleep well, jo. A není to zase jakože hrozný, jo. Každopádně, já mám prostě krabičky od Finger Lakes, jsou to každý asi už ví. No, ale jelikož dneska prostě mamka říkala, ať si proto jedu sám, protože je tak hodná. A vždycky mi proto jezdí ona, tak říkám, no tak jo, pojedu proto. Říkám, ale s kým ne, protože se mi prostě nechce jet samotnému do Hradce, ale se říkám, teď v Hradci je tolik, ale to mám možná špatně, že? No, asi jo. Říkám, prostě v Hradci je tolik lidí, jako jo. A já tam budu mít, ty vole, strach jít sám, ale tak co? Jsem otevřený novým věcem a nakonec jdu teda s kámoškou, jo, takže na to nejsem sám, dneska na nějaký věci, že něco pokoupíme. Jo, chtěl bych nějakou bundičku, ale pojedu příští den do Prahy. To bude další vlog, takže teďka budou týden první a týden druhý, 2 vlogy za 2 týdny. No tak to si libujeme, že? No, mám nový sérum, ty vole, mám nový sérum, prosím vás, od Centely. Jo, ježiš, to je, to tam mě odrazilo doma až do kolen. Tak, strašně jemný to je to sérum a strašně mi to jako pomáhá, jo, takže za mě jako super. Pleť je zatím teda výborná. A co teda používám takhle na sjednocení a aby jsem prostě neměl tady nějaké ty červený ty a který ti prostě sníží to začervenání, tak tady ten Cica krém. Jo, ten je z Actionu. A jako ten je dobrý, za mě je to skvělý. A používám teďka tady tu novou řadu od Vichy Mineral 89, to je taky dobrý. No a každopádně, já už se tady tomu asi nechci nějak vyjadřovat, ale co ten Garnier Event, co s tím furt máte, jako, jestli tak vám nedali krém, tak se ho kupte, bože můj, poserte se. Buďte rádi, že jste někde byli, přes nějaký L'Oreal Star, buďte rádi, že existuje pro vás, jo. Jo, lidi, už jsem. Jo, to teďka neřeš, prosím tě, jo, to je nějaký, prosím tě, staka, jo, tam je kopal, prosím tě, ještě mám před 3 rokama, jo, ale furt mi ladí. Jo, každopádně, prostě tohle buníčko mojí, já vám to ukážu s tady těma zberšky, těma jejich basic kalhotama modrýma. Hele, dneska, pokud se mi nepojedou vlásky, tak prostě nejedu nikam, jo. Potřebuji ještě do banky a nevím, jestli jsou tady ty brýle dneska. To určitě, jo. Jo, takže chci udělat ty vlásky a udržte je palce, ať to povede, nebo někam nejedu, jo. Ještě jdu teda do té banky a to mám sám 10 minutek. Takže potřebuji jenom stihnout, nebo se zapiju a ještě čistit zuby. Já jsem si ještě čistil zuby, ale teď jsem si dal něco na zub, takže potřebuji ještě jednou. Vlastně jako by tak nějak udělaný, je to katastrofální, vím to. Lepší to ale nebude a s těma brýlema to třeba hezky bude ladit. Co mám tady za lampádu, ty vole, to je čestný. Dneska prosím, ne. Jo, to jsem já. Tam se až dávám. No, já teda musím do té banky, rychle. Hodně rychle, včera jsem vzali ty brýle, který mi orámovaly celé obličej a bylo to sexy as fuck. Dobrý, navodím se, dneska zvolím 91. Proč vás mám to takhle? Takhle to je lepší. Mě nikdy v životě nikdo nemůže říct, že jsem smrděl, to fakt ne. Nemůže prostě. Klíče si neberu. Peněženku si beru. Jo, a jdeme. Podle mě už to můžu jakoby říct jako tradici. Co to je? No,
Já vždycky se tady hlásím, když jsem na záchodě, jo? Vždycky na nějakým skle se takhle hlásím. A už tam to hezky hlásím. A už jedeme konečně, jedu s tou kámoškou teda. A tohle je můj fit of the day. A jdeme like a možná jdeme do Futurka. Jo, jdeme do Futurka. Trošku se tam jako trošku rozbalit. Už to teďka stavíme a kámoška zaspala trošku. Takže to tady se trošku střímla, protože je unavená. No už se těším, až tam budeme, trošku něco pokoupíme, ne? Co myslíš? No vlastně spí. My už jsme teda v Hradci a docela tady jako hezký počasí, nestěžuju si. A tahle krásná třešeň, to je myslím, ale já tomu říkám teda sakura, ale nádherně růžová. A naše kroky směřují do Auparku, protože jsme se rozhodli, že do Futurka nepojede zbytečná zajížďka. Když ta výzdoba je nádherná, když rozkvétá, miluju jaro, nádherný. A už jsem teda začal jíst, ale dali jsme si tady to vav a kámoška si dala tady mekat, že? Jako vždy. No a jdeme se teda spolu ochutnat pořádně. Tak toto. Zabijte mě. Lidi, byli jsme v Hebe. A jako nic moc neměli tam to, co jsem potřeboval, protože já jsem od nich měl ten jeden hydromist, já jsem na to si říkal. To je takový ten jakoby toner mist, myslím, to je to. Prostě jako na obličej. No a jakože říkám, že bych to chtěl, že taková polská značka, protože mi to úplně celou pleť vlastně úplně jako vyčistilo a bylo to úplně krásný, ne? Začala poprchávat, ty vole. Ještě že jen po to jídlo, jinak se jdu vlastně kvůli tomu fingerlixu, vy to asi víte, ne? No a hlavně říkám, že prostě to fakt potřebuji, no protože takový menší sortiment než v Praze. A mě to jako taky jako došlo pak, že vlastně jakoby Praze dodává jako víc zboží než sem. Takže jedu příští týden do té Prahy teďka v sobotu a tam si to teda koupím, no, jestli tam teda budou mít. A chtěl bych to teda jako hrozně, no. A už jdeme na autobus, trolejbus a jedeme, no. Jedeme teda na Malšovickou arénu, nebo na Flošnu, nějak takhle se jmenuje. Tak doufám, že to najdeme a budeme debilové. Viď? No. Takže jsem si dal tu špagety, ne? No a víte co? Normálně jsem to nemohla ani sníst, protože tam byly nějaký 2 kundy, který se tam, doufám, že to nebudu sledovat, jo? Který byly úplně vyhulený a čuměli na mě, a já říkám jako, že to prostě nebudu tam jako jíst s nima, ne? Protože proč bych to jako tam s nima, když mi prostě čumí jako trošky, jo? No takže říkám, že prostě ne. A pak tam za mnou přišli a řekli, můžu mu, kdyby měli sobě nějakou dávku něčeho. Říkám, ty vole, uklidněte se. No, to se neřekl, ale pak řekli, že my jsme tu tvé kafíčka úplně byly jako fakt vymletý. Ale jako hodný, jako asi byli, ale moc mi nesedli v to tady tím, no. Takže, kdy to, jako, co to vůbec jde za ten? Bus 11, no to nevím, jestli je tady. Hodí se na to písmeno. Jde. Dobrý, má štěstí, kačka. Dobrý, jdu, čus. Lidi, už jsme tady. A jdeme si pro fingerlicks. Jo. A rovnou tam něco ochutnám, protože na to chuť. Jsem tu. Dobrý je. Ahojda. Yes. Lidi, co se nám už nestane, nám prostě hvězdy nepřejou. A že se si to jídlo, normálně se nám tam vysypalo. Takže to museli až z toho Malšovické arény, to musel brát. Až jsem do Auparku dobili, tak říkám, musím takhle přendat a držte palce, se tam vejde. Ahoj lásky moje. Počkejte minutku. Moje kámoška pije. No, už bych byla dávno doma, kdybych mohla. Udělám hezký hau. Už bych byla doma hned, jel je ten. A přitom to byl ten za tu minutu. Takže to bych zase šel do špatného autobusu, zase bych šla jet nějak jinak. No, nestihli jsme to. Jsem doma. Jo, lidi, já tohle bude jakoby vlog z více dnů, protože
Já prostě chci, ať to má třeba těch 40 minut, 30-40 minut. Abyste si prostě dali jídlečko a prostě byste si u toho feelovali ten vibík, jo. Takže já to dám ještě z úterka i ze středy, ať tam máte i koníčky, jo. Takže to vydám nějak ve středu, ne. Takže to vydám v pátek. A v pátek budu natáčet vlog z Prahy, což znamená, že to vydám nějak v úterý. No, prostě tak vydám, jo. Takže si mě krásně jdu prostě spinkat, skinke si udělám taky. A dobrou noc přeji. Lidi, já jsem ale nic netočil, protože jsem nestíhal, přišel jsem asi o 2 minuty pozdě. No, to vůbec nevadí, jo. Každopádně teďka prší jak blázen a já jsem jako úplně, proč, já už nechci. No, takže bohužel i takové dny jsou. Teď jdu domů, jdu si dát oběd a pak vyrážím do města na banku zase. Co tam furt dělám, že taky si říkám. Je 19:11. Já tady už jsem budu muset ukončit vlog, no tady něco řeknu menšího, takový menší talk. No, odřel jsem si jídlo, trošku jsem teda převařil a přesolil, takže mňamka. Ale chtěl jsem tady říct jedno téma, který bych s vámi chtěl probrat a když tak, počkej minutku. A když tak vám, když tak jakoby slyšet váš názor a hlas na to, co si to myslíte vy. Já miluju to, že můžu tvořit na sociální sítě, miluju to, že už vás tam je nějak 32 027 na Instagramu. Tohle všechno je moc krásný, já jsem na to moc vděčný. Jsem rád, že vás to baví a že vidím ten ohlas, vidím ty úspěchy, vidím ty dosahy. Tohle je strašně moc hezký. Ale někdy si zase říkám, že jestli to moc nepřepaluju, jestli toho není moc na vás, nebo jako i na mě. A jako, jestli neříkám si, jako, že mám jako trošku zpomalit. Jo, že jsem teprve na začátku mý cesty a já nevím, já vždycky takhle jako přepálím a já vždycky takhle jako přepálím a pak na to prostě nemám. A to sami i vidíte, že já třeba vydám ty 4 videa za den, ne, jakoby 4 videa každý den po celém dnu, když já to mám prostě strašně hodně. A pak se to prostě nakupí, ale o to vlastně nejde. Já jsem tady jako bych chtěl podívat na to, že ten, kdo píše ty jakože ty lidi, co píšou ty hnusný komentáře, tak já jsem tam jakoby střihl kvůli tomu, že, nebo taky to jakoby stříhám, protože to bylo docela blbosti a nechtělo se mi to tam jakoby dávat zbytečný povídání a nutilo by vás, protože si prostě teďka dej něco dobrýho, ať máš prostě na těch 10 minutek něco dobrýho ke koukání, ať to stihneš, jo. Takže já se s vámi dneska loučím tady tom vlogu, ukončuju ho a mějte se krásně a kajte básně a v sobotu další vlog budu točit Praha.